Takže po tom narození je vlastně všechno jinak. A už to, že to děťátko my zvedáme, pokládáme, chováme, nosíme, přebalujeme, koupeme, tak to už svým způsobem je opravdu pro děti velký tělocvik. Když se to miminko narodí, tak vlastně všechny jeho pohyby jsou řízeny vrozenými reflexy a teprve postupně jsou tyto reflexy nahrazeny opravdu vědomými reakcemi a pohyby, které jsou řízené mozkem a vlastní vůlí. Většina novorozeneckých reflexů odeznívá do toho 3. měsíce věku. Proto je moc dobře, když miminka a děti hodně chováme a nosíme a taky zároveň, když jim dopřáváme dostatek volného pohybu v prostoru, kde vlastně mohou to svoje tělo poznávat a naučit se s ním pracovat v gravitaci.